48 hodin, dva dny. Víte, co se dá stihnout za dva dny? Můžete třeba pěšky dojít z Prahy do Brna, obletět letadlem země kouly, nebo třeba zbalit a vyhostit 18 agentů tajných služeb z ruského velvyslanectví v Praze. Za 48 hodin ale také stihnete oznámit vznik a zároveň dovést na pokraj rozpadu megalomanský projekt nejbohatších fotbalových klubů. Řeč je o Superlize, o projektu 12 fotbalových velkoklubů z Anglie, Španělska a Itálie, který skončil dřív než začal. Pojďte se s námi podívat, proč. Abychom na to mohli odpovědět, musíme se vrátit kousek zpátky. Kluby oznámily vznik nové Superligy v neděli. Mělo jí to přímou konkurenci Ligy mistrů. Podle šéfa Manchester United Joela Glazera Superliga měla otevřít novou kapitolu evropského fotbalu a také zajistit více peněz. Jenomže ukázalo se, že věc není tak jednoduchá. Proti se postavili mezinárodní organizace FIFA a UEFA. UEFA and the footballing world stand united against the disgraceful self-serving proposal we have seen in the last 24 hours from a select few clubs in Europe that are fueled purely by... 12 klubů je poháněno chamtivostí reagoval prezident UEFA Alexander Čeferin a UEFA byla i nadále naprosto nekompromisní. Hrozila tvrdými tresty, včetně vyloučení z domácích soutěží a hráčům zákazem reprezentace. De facto prohlásila, chceš do Superligy? skončíš všude jinde. A negativní reakce neustávaly. Tuto přidal osminásobný vítěz Premier League Gary Neville. A tak se ukazuje, že nejde o nic, dokud nejde o fotbal, obzvlášť v Anglii. Založení Superligy totiž rozvášnilo i špičky ostrovních politických kruhů. Premier Boris Johnson ligu označil za zničující pro fotbal. A kritika šla ještě dál a výš, následník trůnu princ William vyzval k ochránění celé fotbalové komunity. Zkrátka proti byli všichni, i samotní hráči, třeba Liverpoolu. Situace se začala vymykat kontrole. Fanouškům už nestačilo hlasovat v anketách, jako třeba tady v BBC, a vyšli do ulic. V jednom případě je dokonce musela klidnit i česká fotbalová legenda Petr Čech. Bránili totiž klubovému autobusu Chelsea, aby projel do Útrop stadionu. To ale jak napsal David Beckham, náš sport bez fanoušků není nic. A tak nakonec, po 8.40 hodinách v úterý večer, oznámilo šest klubů z Premier League, že v projektu končí. Odešli takzvaně po anglicku. Jako první to oznámil Manchester City, následovala Chelsea a pak další kluby. Arsenal napsal, udělali jsme chybu, omlouváme se. K anglickým klubům se nakonec přidali i další. Oficiálně tak v projektu zůstávají Barcelona a Real Madrid. Co bude se Superligou dál, není jasné. Ale už i sám prezident Juventusu, Andrea Agnelli, a jeden ze zakladatelů projektu, připustil, že je konec. Hele, Ludvo, ale já ti něco řekl. Jestli si ten fotbal nevybojuješ, tak si u mě mrtvej homolk. Nevybojoval. Ani Ludva Homolka, ani Andrea Agnelli. Superliga tak, zdá se, končí dřív, než začala. Jednu věc tak už šéf Juventusu definitivně nestihne. Naplnit své moto. Nejlepší kluby, nejlepší hráči, každý týden.